Ahoj, já jsem Ko a tohle je můj nový pořad. Nehraju si na šéfkuchaře, spíš se snažím nehrát si vůbec na nic. Žiju jídlem a vším okolo něj. A protože k dobrému jídlu patří i lidi, každý týden se můžete těšit na speciálního hosta, se kterým vám představíme spoustu skvělých receptů. Nový pořad nejen o vaření. Koko ve varu. Od 3. dubna na Primě.